Jsme ready? Asi jo, já nevím, jak vypadám. Vypadáš skvěle, si myslím. Nejsem rozčuchaný. Já jsem Kamil Kučera, jsem spirač a po kariéře se vrhneme na šipky. Trh nebo nadhoz? Tyjo, to je otázka hned tak na tělo. Trh nebo nadhoz? No teď poslední dobou asi trh, ale nadhoz je nadhoz, prostě tím se vyhrává. Měl jsi někdy problém, že ses nevešel do dveří? Já, úplně s přehledem, nevejdu se skoro do žádné, všechno chodím bokem. Co třeba letadlo? Tak to je průser. Letadlo to je za trest. Čím kratší, tím lepší ten let. Váhu, no tak i když na to nevypadám, tak si hlídám, ale většinou kolem těch 155 kg je úplně ideální. Prozraď nám svoje osobáky. Osobáky mám 184 v trhu a 236 na dos. Mě vlastně spírání chytlo před mýma 12. narozeninama a dnes mě je 39. Takže celoživotní práce. Měl jsi někdy problém s tím, že ti nešli otevřít kyselé okurky? Jo, měl. Tak počkej, ale to jsem nečekal, tuhle odpověď. No, tak stane se, no. Člověk, když má třeba mokrý ruce nebo něco, prostě najednou to nejde, ale umím si poradit, takže to vždycky otevřu. Nějaký speciální fígl na to? Jo, dejte do toho loket. Seš tvrďák nebo romantik? To záleží, no. Jako nejsem moc příjemný člověk, jako když jde o nějakou pravdu, jo, v posledních letech. Ale ženský zase, ty furt na mě koukají a říkají, jo, to je romantik, ty vypadáš jak medvídek a tohle, no to jsem pak úplně na nervy. Je, tak tam bylo průserů, no tak to byly srandy vždycky, to je jasný. Tam jsem měl příhodu s vitamínama. Jo, měl jsem, protože jak jsem trénoval, spíral jsem, to bylo na učňáku, tak jsem si sebou nosil ty suplementace některý a člověk nechce tahat do školy celý pixly, ne, když chodí x kilometrů do té školy pěšky, jako ne, tak jsem si to dal do takového toho pytlíčku, jak vypadá, jak to nosí lidi na tu trávu a tak dále, ne. No a samozřejmě ta jedna tobolka, protože to byly rozpustný, tak se mi rozsypala. No a nějaký kamarád tak to prostě vzal do ruky a říká, tyjo, to vypadá jako když. No a samozřejmě do toho přišel tři dní, takže protidrogovka, řešení, ne, a ptali se, co to je, a říkám, že to jsou vitamíny. Jsem jim řekl přesně jaký, no tak to postali na expertízu a do dvou měsíců jsme věděli, že to jsou ty vitamíny, jako no, tak to bylo vtipný, jako. Jak vypadáš, když vyhraješ? Tyjo, tak to vůbec nevím. To jsem se nikdy jakhle neskoumal, jak vypadám, když vyhraju. Nemáš nějaký klasický oslavný gesto? Ne, já jsem nikdy nějak neoslavoval, protože jsem vždycky jsem měl k tomu nějaký respekt, jo? Že vždycky, když jsem slavil až moc, nebo jo, když ty lidi slavili, jo, tak pak z toho nic nebylo. Já prostě neslavím a mám to prostě v té hlavě jako nastavený. Jo? Co je mimo vzpírání tvůj nejlepší skill? Ty jo, no, tak já toho moc nedělám, no, takže když něco, tak si jdu zahrát šipky. Mm-hmm. To je jako pecka. Jseš v nich dobrý? Nejsem špatný, ale není čas trénovat. Kdyby byl čas trénovat, tak bych se chtěl dostat na mistrovství světa v šipkách. Kamile, je obvod tvého bicáku větší než mé hlavy? Já bych se vsadil, že jo. Můžeme to změřit? Určitě. No tak jdem na to, hele. Tak pojď, chlape. Máš zatnuto? Jo. 51. To je zajímavý. Změříš mi hlavu? Jo, určitě. S velkou radostí. Doufám, že to bude 50 a půl. Pojď. Ty jo, vyhrál jsi. Kolik? 56. Je to tam. Je frér, je větší než já. Jsem větší než Kamil Kučera. Yes!